Takže čau, vítejte zpátky na potítku, kde se dnes vrátíme ke kořenům a uděláme si klasický maturitní rozbor. Bude to na přání pro našeho patrona, který na Discordu vystupuje pod tajemným jménem Oslunatum. A jedná se o historický román Egyptian Sinuhet od finského spisovatele Mikke Waltariho. A sice je to rozbor na přání, ale dělám ho s radostí, protože jsem v dětství naprosto miloval starý Egypt. Ještě na Gimplu jsem zcela vážně uvažoval, že půjdu studovat egyptologii. Jako asi tak polovina 15-letých nerdů. Takže Sinuhet pro mě byla povinná četba tenkrát samozřejmě. I když jsem to celý život četl jako Egypťan Sinutech. Děkuji pěkně svému ADHD a předem se omlouvám, pokud k tomu někdy omylem zase sklouznu. Ale dobře, nejdřív bychom si asi měli říct něco o autorovi. Takže Mikke Waltari se narodil v Helsinkách roku 1908 a zemřel 1979. Byl extrémně produktivní. Jo, napsal desítky knížek a nejenom historické romány, které ho proslavily nejvíc, ale psal i poezii, dramata, detektivky, cestopisy, dokonce i komiksy. No a jakožto syn luteránského kněze studoval teologii, ale jako každý správný mladík se vzepřel přání rodiny a raději následoval své sny, takže změnil obor na filozofii a literaturu. A když jsem říkal, že byl produktivní spisovatel, tak to potvrzuje vlastně už to, že první knihu vydal v 17 letech. A s 3000 prodanými výtisky to byl hned bestseller. Což později platilo o většině jeho děl. Že to byly bestsellery. A v 19 letech pak odešel do Paříže, vydal první rozsáhlejší román, Velká iluze, který byl ještě větší bestseller než jeho prvotina a udělal z něj v podstatě autora známého po celém Finsku. Což je v 19 letech vážně celkem rarita. No a zpátky ve Finsku pak byl nějaký čas členem literární skupiny, jejíž finské jméno se nebudu pokoušet vyslovit. Elisa si může udělat kamel. Tulenkantajat. Ale v českém překladu znamená nositelé ohně. A byla to jakási obdoba české moderny nebo avantgardy. Jakkoliv je to nepřesné přirovnání vzhledem k časovému posunu vývoje literatury v obou zemích. A nositelé ohně tedy vystupovali proti konzervatismu ve finské literatuře, i když Waltari byl politicky spíš konzervativní. Jejich motto znělo otevřeme okna Evropě a podobně jako jejich kolegové v jiných evropských zemích tematizovali o internacionalismus, exotická a orientální prostředí, život moderního velkoměsta, hedonismus, technologický rozvoj a taky třeba jazzovou hudbu. Pokud vám to připomíná program Českého 9silu, tak vám ho to připomíná naprosto správně. Prostě ta doba produkovala nějaké umění. A opět, podobně jako v případě české avantgardy, nositelé ohně se rozpadli především kvůli vlastně politickým rozdílům. A ve 30. letech potom pracoval Waltari především jako novinář a kritik. Měl dokonce vlastní časopis a kromě toho pokračoval ve vydávání knih všech možných stylů, typů i žánrů a opravdu v šíleném tempu. Dočetl jsem se, že trpěl maniodepresivní psychózou a fungovalo to u něj tak, že v té manické fázi psal jako o život a když nějakou tu knihu dokončil, tak přišla obvykle zase ta fáze depresivní, kdy často skončil i v nemocnici. No a za druhé světové války pak pracoval pro vládu a v podstatě se věnoval tvorbě propagandy. A alespoň zpočátku nebyl zrovna nepřátelský vůči Německu. Ale rozhodně to jako nebyl nějaký kolaborant nebo něco v tom smyslu, ale spíš ho zřejmě lákal odpor k Sovětskému svazu a obecně nějaké konzervativní hodnoty. A hnedka v roce 1945 teda vyšel jeho světově nejproslulejší román Egyptian Sinuhet. A přestože i po válce psal knihy všech druhů a žánrů, přeci jen se ukázalo, že nejvíce solidní je v žánru historického románu, ke kterému řadíme i další jeho slavná poválečná díla. Jo. Šťastná hvězda, Temný anděl, Tajemný Etrusk je možná nejznámější po Sinuhetovi, nebo některá další. No a v roce 1949 vyšel první anglický překlad Sinuheta, paradoxně přeložený přes švédštinu, a tím se z Waltariho stal celosvětově oblíbený a většinou kritiky i uznávaný autor. On zpočátku kritika ho úplně jako neměla ráda, ale spíš z toho důvodu, že knihy chrlil hrozně rychle, takže jim přišlo, že to prostě nemůže být kvalitní literatura, ale nevím, že jo, podívejte na Jakuba Demla, ten taky psal jako život. Tak a o pár let později, někdy 1954 nebo tak, vznikla taky hollywoodská adaptace Sinuheta, i když ne moc úspěšná. Já jsem ji jako obvykle neviděl, ale režisér a scénárista si prý z celého románu vzali asi jenom to, že Egypt byl prostě jenom zdroj na exotická dobrodružství a
ignorovali jakékoliv myšlenky, která ta kniha třeba má. No a Walteryho Sinuhet je taky nesmírně populární v arabských zemích díky překladu geniálního Tahi Husajna, což byl egyptský progresivní politik, bojoval především za práva žen v muslimských zemích. A byl to taky spisovatel, překladatel, literární vědec. Byl navíc od dětství slepý. No, takže v arabských zemích, samozřejmě v Egyptě, ale i jinde, je Sinuhet taky velice populární. No a v češtině vyšel Egypťan poprvé až v 60. letech, z očividných důvodů, ale stal se celkem pevnou součástí českého čtenářského kanonu. Spousta Čechů ho dodnes v různých anketách nebo výzkumech jmenuje jako svou nejoblíbenější knihu. A málo která knížka má, myslím, tak ikonickou úvodní větu, že jako je právě já Sinuhet, syn Senmuta a jeho ženy Kipy píši tyto knihy, nikoli proto, abych chválil bohy, nebo jsem jimi znechucen, a nikoli proto, abych chválil faraony, nebo jsem znechucen jejich činy. No, to je pomalu tak slavné, jako tak nám zabili Ferdinanda. A tohle, myslím, stačí na úvod a k autorovi a teď už se můžeme podívat na samotnou knihu. I když k ní nebudu mít asi až tolik co říct, protože je to přeci jenom spíš kniha příběhová a popisná než filozofická. A zároveň nemá smysl, abych se u tak dlouhé knihy pokoušel o nějaké podrobnější přeříkání děje. Ale začít musím tím, že řeknu, kde se Waltery inspiroval. On mimochodem sám v Egyptě nikdy nebyl, i když o něm měl načtené všechno, co tehdy bylo možné načíst. No a pokud jde teda o tu jeho literární inspiraci, tak je to dílo, které se v češtině překládá jako Povídka o Sinuhetovi. A jedná se o jedno z nejvýznamnějších děl starého Egypta. Vzniklo v době Střední říše, to znamená 2000 let před naším letopočtem zhruba. Jeho autora neznáme, ale mezi egyptology se vžilo označení egyptský Shakespeare. A ve své době to bylo očividně nesmírně populární dílo, protože se dochovalo hned několik jeho fragmentů. Což v praxi znamená, že to ve své době byl text na úrovni naší Bible. Součást domácnosti prakticky každého, kdo uměl číst. Což ve starém Egyptě nebyl skoro nikdo, ale stejně. No, myslím, že 10% populace, že tam byla celkem vysoká gramotnost, ale nevím to jistě. A pro srovnání z Walteryho verzí, aspoň shrnu příběh tady toho starého Sinuheta, alespoň v několika větách. No a v podstatě jde o to, že Sinuhet je relativně vysoce postavený královský úředník, který po smrti faraona z neúplně jasných důvodů uprchne do Kanánu, kde se postupně vypracuje do nejvyšších pozic a získá si renomé jako politik i jako válečník. A celý život se mu stýská po domově. A až na stará kolena vlastně bohové vyslyší jeho modlitby a nový faraon ho pozve zpátky do Egypta, kde Sinuhet dožije v královské přízni a po smrti je s poctami pohřbený v krásné hrobce. Což je pro Egypťana to úplně nejdůležitější, co se vám může stát. A tenhle text je hrozně pozoruhodný a zásadní, hned z několika důvodů. Mimo jiné nám toho spoustu odhaluje o hodnotách a zvicích starých Egypťanů. Obsahuje bohatou a těžko dešifrovatelnou symboliku. Takže pro literární vědce je to nekonečný zdroj různých studií. Prý jich je podobné množství jako studií o Hamletovi, což je hodně. A očividně je to ukázkový příklad nějakého archetypálního narrativu, že? Příběhu opakujícího se v různých kulturách. Kde když si vzpomenete na biblický příběh o Josefovi a jeho bratřích, tak to je v podstatě, že Sinuhet na ruby. Akorát se tam střídá mezi Kanánem a Egyptem obráceným směrem, ale ten příběh je úplně stejný. Jo? I když ono je možné, že se autor příběhu o Josefovi inspiroval v Sinuhetovi. To bohužel nedokážu posoudit. Zrovna pokud jde o znalosti Bible, tak mám se dohánět. A nenašel jsem žádné zmínky o tom, že by to tak mělo být. Takže možná je to fakt náhoda. Možná je to prostě fakt jenom archetypální příběh. No a zajímavé je i to, že existují teorie, že ten text vznikl na objednávku faraona jako propagandistický materiál, který měl mít jednak nacionalistické vyznění a jednak měl odvést pozornost od toho, že starého faraona možná zavraždil nebo nechal zavraždit právě ten jeho následovník, který samozřejmě v tom literárním díle se ukáže jako takový ten laskavý faraon. Jo, ale to jsou všechno spekulace. Z téhle doby zkrátka nemáme dostatek zdrojů, které by nám cokoliv z toho mohly potvrdit nebo vyvrátit. A ve výsledku je pak úplně jedno, že jo? V jakém kontextu a s jakým cílem dílo vzniklo. Hlavní je, že se nám dochovalo v překvapivě celistvé podobě. No a z podobných důvodů nejspíš nikdy nezjistíme ani, jestli nějaký Sinuhet skutečně existoval. Protože ten text je sice psaný jako autobiografie, ale opět nevíme, jestli bylo v Egyptě běžné, stejně jako to děláme my dneska, psát fiktivní příběhy v první osobě,
Nebo zda to byl zastírací manévr propagandy a mělo to vytvářet dojem, že se příběh skutečně udal. Opět, já to očividně nedovedu posoudit, ale egyptologové jsou spíš toho názoru, že ten příběh je vymyšlený. A to myslím úplně stačí jako nějaký stručný doplněk týkající se tady té Valtariho inspirace, toho původního Sinuheta. A teď už se můžeme trošku blíže podívat na samotný historický román Valtariho. Tedy na 15 knih ze života lékaře Sinuheta, jak zní v českém překladu podtitul. A můžeme začít tím, čím se kniha podobá tomu staroegyptskému předobrazu, když už jsem ho zmínil. No v první řadě očividně jménem protagonisty. Pak taky tím, že je vyprávěná z jeho vlastního pohledu a obě postavy mají do jisté míry podobné osudy, i když ta poenta je vlastně převrácená, to uvidíme. Na druhou stranu se nejedná o nějaký remake, řeklo by se dnešním pop-artovým slangem. Už proto, že Valtariho Sinuhet v knize na původní povídku o Sinuhetovi normálně odkazuje. Říká, že po něm dostal jméno a kromě toho se děj odehrává vlastně o půl tisíciletí později. No a jak teď mám asi shrnout děj 15 knih do jednoho hodně dlouhého souvětí? Pokusím se. Tedy v první knize zjistíme, že Sinuheta jako dítě převezl Nil v lodičce z Rákosu, tak se jmenuje i ta první kniha. Aby těch biblických odkazů mimochodem nebylo málo, že jo, Mojžíši. A Sinuheta ale nenajde faraonova dcera, nýbrž jen prostý venkovský lékař Senmut a jeho žena Kipa. No a ze Sinuheta se po vzoru adoptivního otce stane lékař a později ho přizvou dokonce ke královskému dvoru, aby pomohl při operaci starého faraona, který ale operaci lepky nepřežije, ku podivu. A tak má Sinuhet celkem solidní průšvih a novým faraonem se stává Amenhotep IV., kterého budete z dějepisu znát spíš pod jménem Achnaton. A budete si ho pamatovat jednak jako náboženského reformátora, jeho zakladatele kultu boha Atona, a především jako domnělého autora díla, kterému se dnes říká Achnatonův hymnus na slunce. Další vedle starého Sinuheta asi nejdůležitější památka starého Egypta. A mimochodem Achnatonova manželka byla královna Nefertity, předobraz zřejmě nejslavnější bysty, kterou si dneska můžete prohlédnout v berlínském Pergamonu. A jeho následovník byl Tutanchamon. To jenom na ilustraci toho, že egyptian Sinuhet se odehrává v jednom z nejslavnějších, ale taky nejlépe zdokumentovaných období starého Egypta. No každopádně teda zpátky k příběhu. Po neúspěšné lobotomii krále svede mladého Sinuheta zákeřná milvka Nefer a vyláká z něj peníze, jak jeho, tak i jeho rodičů, kteří pak kvůli tomu spáchají sebevraždu a zaviniv teda nepřímo smrt faraona i vlastních rodičů, Sinuhet rozhodne, že bude lepší, když odejde do dobrovolného exilu do Sýrie. No, opět vidíte podobnost s původní povídkou o Sinuhetovi. No a po relativně úspěšném čase stráveném v Sýrii se Sinuhet přesune do Babylonu, do Chetické říše, dokonce i na Krétu se dostane. Jeho cestou zažívá různá lékařská, válečná i milostná dobrodružství, která nemám čas vyjmenovávat. Ale asi jste už pochopili, že tato kniha vlastně slouží jako takový průvodce po celém civilizovaném světě v době dominance egyptských faraonů. Každopádně po dobrodružství na Krétě se Sinuhet zase vrátí do Egypta, kde je právě Achnaton uprostřed svého pokusu o náboženskou reformu a Sinuhet mu pomáhá potlačit vzpouru kněžích, kterým se očividně nelíbí, že faraon se pokouší odstranit stará božstva, zavírá jejich chrámy a konfiskuje majetek. No a vnitřního chaosu využijí i vnější nepřátelé, že Egypt je ohrožený občanskou i normální válkou. Sinuhet přijde při jedné potyčce o manželku i o syna, takže se později přidá ke konspiraci, která vyústí ve smrt Achnatona, kterého po nějakých mocenských třenicích vystřídá Tutanchamon. No pak následují desítky stran dalšího politikaření, kde mimo jiné vyjde najevo, že po vzoru hvězdných válek je Sinuhet ve skutečnosti synem faraona, ale je mu to vlastně k ničemu a musí to kvůli vlastní bezpečnosti tajit. Nakonec je poslaný do vyhnanství, kde začne sepisovat svých 15 knih a text končí variací úvodního souvětí, tedy toto vše jsem napsal já, Sinuhet a tak dále. Takže to byl můj pokus shrnout v jednom velice rozvitém souvětí děj 700-stránkové knihy. No a pokud jde o interpretaci, tak to není úplně snadný úkol u takhle dlouhého a komplexního textu. Takže tentokrát rezignuju na nějaké vlastní pokusy nebo na snahu aplikovat na text konkrétní literárně teoretickou školu nebo teorii.
a spíš jenom shrnu některé obecně uznávané interpretace témat a motivů Egypťana Sinuheta. V první řadě se samozřejmě uvádí různé politické konotace. Z nichž nejvíce očividná je ta, že se má jednat o podobenství druhé světové války, kde říše Chetitů má symbolizovat Německo, což se dokládá jejich snahou zabírat cizí území a získávat tak ten Lebensraum. Případně tím, že v Sinuhetově je výrazně tematizovaná propaganda. No a asi tušíte, že tohle není moje oblíbená interpretace. Expanzivní jsou všechna impéria, stejně tak byl expanzivní Egypt, že jo. A propaganda patří k dějinám lidstva stejně odmyslitelně jako války. Zkrátka všichni absolutističtí vladaři museli využívat propagandu, aby se udrželi u moci. Museli nějak ospravedlnit svůj nárok na trůn, zároveň očerňovat nepřátele. A konec konců nemusíme chodit ani do totalitních zemí, že jo? To samé se děje i v demokraciích. Jen je to všechno prostě náročnější a existuje tam nějaká kontrola, ať už ze strany médií nebo kohokoliv jiného. Takže ve výsledku si myslím, že interpretace o alegorii druhé světové války drží při životě v podstatě jenom to, že kniha vyšla roku 1945. A tím mimochodem neříkám, že Valtari nebyl při psaní Egypťana válkou ovlivněný. Prostě nejspíš neexistoval v té době žádný spisovatel, do jehož díla by se válka nějak nepromítnula. No a podobně se objevují i křesťanské interpretace Sinuheta. Ale opět bych řekl, že ty jsou odvozené spíš a priori, než na základě díla. Protože ano, Valtari byl křesťan, bývalý student teologie, a v Egyptianovi se skutečně objevuje celkem hodně motivů či menších narrativů, které mají biblické paralely. Jenže s touhle interpretací mám celkem dost problémů. Nebo takhle, nejdřív bych měl vysvětlit ty paralely. Že? Tedy ano, Sinuheta najdou na Nilu stejně jako Mojžíše. Kniha je plná promluv připomínajících promluvy apoštolů nebo Krista. Achnaton se v podstatě pokouší zavést monoteistické náboženství, což bylo ve své době hodně divné a neobvyklé. Jenže tady je potřeba vědět jednak to, že židovství zkrátka převzalo od Egypťanů spoustu náboženských motivů, i když je samozřejmě přizpůsobili své monoteistické víře. Třeba velikonoční beránek se dá vystupovat až do starého Egypta, jenom tak pro ilustraci. A kromě toho problém s biblickými paralelami je ten, že zkrátka Bible je kniha, jak už jsem dneska říkal, archetypálních příběhů. Vlastně pro každý příběh, který vymyslíte, najdete paralelu v Bibli. To jsme si ostatně už říkali, že původní staroegyptský Sinuhet je jenom variantou příběhu Josefa a bratří jeho. Nebo spíš obráceně, že jo? Josef je varianta Sinuhetova příběhu. A už Sigmund Freud psal o tom, že existují celkem očividné paralely mezi židovstvím, křesťanským bohem a mezi Atonovým kultem. Protože zkrátka, když se rozhodnete zavést monoteistické náboženství, tak máte hodně svázané ruce. Monoteistický bůh prostě musí mít větší moc než politeistická božstva. Musí to být taky spíš kladěs než záporák. Musí zdůrazňovat hodnoty, které jsou důležité pro přežití společenstva. Teda, že se k sobě máme chovat hezky a nemáme krást. A zabít se navzájem také není dobrý nápad. To se necháme pro jinověrce, že jo? A prostě řecký Poseidon by nemohl být monoteistickým bohem, protože vládne jenom moři a je to zákeřný parchant. No a Aton tedy připomíná křesťanského boha, OK, ale to je prostě dané tím, že mu nic jiného nezbývá, když už se rozhodl nahradit všechny ostatní egyptské bohy. Takže pokud jde o interpretace skrze křesťanství, tak opět jako u té války. Netvrdím, že v Sinuhetovi nenajdeme nějaké ozvěny Bible, nejspíš je úmyslné, ale řekl bych, že nemá cenu tu knihu tak číst, tedy brát náboženství jako nějaký klíč k interpretaci Egyptiana Sinuheta. A mimochodem ještě k té podobnosti Atonova kultu. On je taky problém v tom, že ta kniha je údajně extrémně historicky přesná. No, mezi egyptologií panuje konsenzus, že Valtari měl to téma naprosto dokonale vyzkoumané. Když jsem si hledal příklady nějakých historických nepřesností v té knize, tak jsem se dozvěděl jen takové detaily, jakože že tam létá nějaký druh mouchy, která tenkrát v Egyptě nežila. Moucha je oblíbený motiv obecně mimochodem Sinuhetovi. A z toho pak pramení ten problém, že některé motivy, které můžeme vykládat alegoricky, jsou možná prostě jenom výsledkem toho, že ta kniha je historicky přesná. No, prostě za života fiktivního Sinuheta se skutečný král Achnaton pokoušel zavést monoteistický Atonův kult. Jednoduché. No, takže to jsou nějaké interpretace, které se mi moc nezamlouvají. A teď bych asi měl říct, které se mi zamlouvají. V první řadě je myslím možné číst Sinuheta prostě jako zábavnou a dějovou encyklopedii starého Egypta.
jako čtenářsky přístupný náhled do jednoho z nejatraktivnějších období lidských dějin. Zkrátka, ta kniha je dost historicky přesná na to, abyste si o Egyptě za vlády nejslavnějších faraonů udělali přesný obrázek, pokud se vám zrovna nechce číst nějaké nudné vědecké studie. A pokud jde o nějakou myšlenkovou složku, tak pro mě osobně je tam nejvýraznější motiv cynismu a pesimismu. Asi se shodneme, že ten příběh není právě veselý. Zlí lidi jsou tam v solidní většině. Navíc mají často krásně cynické promluvy, kterými to své zlé jednání ospravedlňují, že jo? Jak to tam je? Nevím, k jakému užitku je člověku dobrota, vždy dobří lidé jsou jenom hlupáci, kteří nic jiného nedovedou. Tak nějak to tam říká Králova matka. A kromě toho je tam, myslím, velice úmyslně a očividně zdůrazněvané to, že ta pesimistická ústřední linie se netýká jenom Sinuheta a jeho doby, ale že je platná napříč staletím a napříč kulturami. Ten motiv věčného opakování, chcete-li věčného návratu, se objevuje především v různých variacích té Sinuhetovy úvodní promluvy, kterou jsem si napsal, teďka nevím, kam jsem dal ten papír. Jo, tady. Cituji. Vše je opět, jak bylo dříve, a nic není nového pod sluncem. A člověk se nemění, i když se mění jeho šat, pa i slova jeho řeči. Konec citace. A případně je tohle naznačené v další slavné části knihy, v tom trošku smutném závěrečném vypravěčově monologu, kde mimo jiné říká, cituji, neboť já, Sinuhet, jsem člověk, a jako člověk jsem žil v každém člověku, jenž byl přede mnou, a jako člověk budu žít v každém člověku, jenž přijde po mně. Konec citace. No a tato myšlenka, že si mění úplně všechno, jenom ne povaha člověka, je myslím pěkně vyzdvižená pomocí právě kontrastu doby, ve které dílo vzniklo, a doby, o které vypráví. Dobře, uplynulo skoro 4000 let, a když se podíváte na Sinuhetův Egypt, že jednu z nejstarších civilizací vůbec, tak vidíte v mnoha ohledech, v mnoha ohledech, velice podobnou společnost, jo, i když samozřejmě technologicky zaostalejší. Ale máte tam prostě medicínu, dostupnou i chudákům, solidní práva žen, relativně decentní zacházení z otroky, ekonomiku na relativně kapitalistické bázi, poštovní úřad a takovéhle detaily. No a taky vidíte náboženské střety, propagandu, boje o moc mezi světskou a církevní třídou, které jsou pro většinu aktérů důležitější než mezilidské vztahy, ale třeba i takové detaily, že hlupáci prokládají své promluvy cizími slovy, aby zakryli, že vlastně nemají co říct. Tenhle narrativní diskurs axiomaticky stimuluje moji apreciaci axiologických hodnot té knihy, abych řekl pravdu. No a ten časový odstup mezi popisovanou dobou a vznikem knihy, myslím, pěkně podtrhává to, že Sinuhet sice říká, že jeho doba byla zlá a lidi se nemění, ale zároveň doufá, že se to jednou změní. Ale když už mluvíme o lidské zkaženosti ve starém Egyptě a pak si vzpomeneme, co se dělo v Římském impériu a v evropském středověku, v novověkých koloniích, a samozřejmě v samotném roce 1945, kdy kniha vznikla, tak bychom asi museli chudáka starého Sinuheta zklamat. A zkrátka v době, kdy Egypťan Sinuhet vznikal, nebylo moc autorů, kteří by oslavovali lidskou dobrotu. To dá rozum. Ostatně jsme nedávno mluvili o pánu Much, kde se to taky vrací tohle téma. No nakonec ale nejspíš nabízí ještě jedno čtení, v rámci kterého můžeme vidět Sinuheta jako svého druhu antihrdinu. No, protože ta jeho naivita a idealismus mu zkrátka v tom reálném světě moc dobré přežití nezajistí. Když si vezměte, co všechno stihlo Sinuhet v životě zbabrat. A okolik horší by to všechno bylo, kdyby ještě navíc neměl toho svého otroka, že jo? Kaptaha, který ho tolikrát vytáhnul z brindy. A to též vlastně platí i pro krála Achnatona, který si taky jako koná v dobré víře, ale zároveň tak idealisticky a naivně a bez ohledu na ten inherentní cynismus a zlo ostatních lidí, že to jeho konání zanechá po jeho smrti mocnou egyptskou říši navzdory jeho dobrým úmyslům v takovém rozkladu, že jí prostě nezbyde nic jiného, než dosadit na trůn Horemheba, který sice vládne tyransky, ale ve výsledku dokáže dát Egypt víceméně dohromady. No ale abych byl úplně upřímný, tak osobně beru Egyptiana Sinuheta spíš jako zábavné čtivo, odehrávající se v atraktivním prostředí a nemám úplně potřebu z ní odvozovat nějaké filozofické závěry. Od toho jsou, myslím, jiné knihy. A tím mimochodem neberu Sinuhetovi to, že je to umělecké dílo. Rozhodně si nemyslím, že by to byl nějaký mainstreamový historický román, jakých jsou dneska tisíce. Jenom prostě říkám, jak tu knihu čtu já.
Jinak zase lidi četli Sinoheta za minulého režimu, že? Kdy patřila k nejpopulárnějším a lidem pomáhala smířit se s atmosférou normalizace. To je ostatně asi jeden z důvodů, proč je dodnes tak populární. Zkrátka, jak jsem říkal už mnohokrát, literární text neustále vede dialog s dobou, ve které zrovna existuje, jeho významy, jejich konotace se neustále mění. S tím se asi nedá nic dělat. No. A to myslím pro dnešek stačí. Paradoxně to je jedna z nejdelších knih, které jsem kdy rozebíral a zároveň asi jeden z nejkratších dílů. Každopádně, pokud jste Egypťana nečetli, tak si ho přečtěte. Pokud jste ho četli, tak dejte vědět, co jste si o něm mysleli. A jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Čekněte náš Facebook a Instagram. Podívejte se taky na náš Twitch. V úterky hrávám videohry, ve čtvrtek šachy. Pokud si se mnou chcete zahrát, stačí se ve čtvrtek stavit. A taky teda potřebujete mít účet na Českom, samozřejmě. A musíte mít teda čachy, to se taky hodí. No a finančně podpořit nás můžete na Patreonu, kde za $2 měsíčně dostanete přístup jednak do Discordu a taky k bonusovým epizodám, které vycházejí většinou tak dvakrát nebo třikrát do měsíce. Minulý měsíc jsem třeba dělal epizody o Kantově Kritice čistého rozumu nebo o komunistické antisemitské propagandě, protože že byli antisemiti nacistiví každý, ale u komunistů to může být pro někoho překvapení. A to je myslím pro dnešek všechno. Mějte se pěkně, pozor na hrochy a krokodýly a nazdar.